Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude takový speciální video, zároveň kvůli tomu, že nebyl dlouho Minecraft a taky za strašně díky moc za těch 6 odběratelů, možná teďka je to číslo ještě větší nebo menší, to je jedno. Tak a dneska udělám takový speciál, kvůli tomu, že to teda hodně dlouho nebyl ten Minecraft a jak jsem už říkal a taky kvůli tomu, že moc děkuji za všechny odběratele, lajky a shlédnutí. Tak, a myslím, že už víte asi všichni, co vás bude čekat. To je takový výbušný speciál. Tak, spravíme se, uděláme si tady nějaký... Tady toho bordelu si nevšímejte. Tak. To je jedno. Uděláme si tady nějakou vyvýšení, nějaký triumfální start. Nebo nějaký oddálný místo. No vidíte. Jsem to chtěl udělat zapalovačem, ale pro mě to bude lepší páčkou nějakou. Tak. Nějaký super podstavec. Tak, teď bývá už jenom páčka. Tak. A 3, 2, 1. Teďka se to bude určitě sekat. Uh-oh. Oh. Já jsem říkal, že to bude velký výbuch. Tak. Teďka počkáme, než se nám načtou textury. Oh. To říká velký speciál. Že to má až tak velký rozsah. Jej. Já nemůžu ani zaletnout, tak se mi to seká. Načtěte si čanky. Načtěte. Načtěte, pak se musíte načíst. To by udělalo ještě větší výbuch, nebýt tady téhle vody. To by byla vážný pecka. Tak se podíváme, co jsme napáchali. Já jsem plánu to dělat ještě větší, ale... Víte asi, jak by to dopadlo, by mi to celý spadlo a... Načetl by se mi save a měl by jsem pohřát. Tak to je asi konec tohohle speciálu, to by mělo být takový kratší video. Načti. Tak, super. Ale to bylo rozsah. To bylo někdo tady uprostřed a to byla původně taková ta poušťová pevnost, něco takového. Tak já jsem to... LOL. Když jsem měl ty stranu až semka, tak to jsem vážně nečekal, jako. A tohle bombu končíme. Děkuji za shlédnutí, dejte like a odběr, v případě komentář a já se s váma loučím, takže